spěchu jsem dokonce zapomněl své brýle. Ale i když vás všechny nevidím, vím stejně, kdo byl proto, aby se pokračovalo v boji. Barbero! Jo, profesore, dneska vždycky. Dobře, to jsem věděl. Galecio! Já jsem taky pro. Bravo, bravo. Barbera! Co pak je? Barbera nepřišel? Jsem tady. Taky si přešel konstatí. To jsou všechno postanové! Vždycky nemáte toho co mluvit, vždycky toho co mluvit. Klid, klid. Ne, to není pravda, nejsou to postavy. Je to většina. A většina, to je vás moudrost. Vy jste vládní, ty, Barbero, ty. Vy, kteří nechcete pracovat denně víc než 13 hodin. Chcete vydělat o pár grošů víc, vy, kteří nechcete skončit v nemocnici ve špitále. Zatímco většina je moudrá. Ví, že vaše mzda je v podstatě dostačující, protože je pravda, že ještě nikdo neumřel hlady. A jak dokazují statistiky, v této pracovní době utrpí úraz jen 20% všech dělníků. Kolik je vás tady? Asi 500. Právě to znamená, že jenom asi 100 z vás skončí život jako mrzáci. Tyba je to, nebo ty Ochypinty, nebo tvoje dcera Gasperina. Žádného, bez rukej, kde pak jsi? Tady. Ukaž se nám. A tohle chce většina. To není pravda, vy to víte. 30 dní jsme tady v opasky, prohráli jsme, to jste nepochopil. Kdo to říká? No všichni. Kamarádi, to není pravda. Není pravda, že jsme prohráli. Jde jen o to, že nastala rozhodující chvíle. V bitvě zvítězí ten, kdo vydrží o hodinu díl. Páni jsou na tom hůř než my, jinak to ani nemůže být. A kdo vám to řekl? Ale já to vím, já jsem ty věci takhle studoval. Musíte mi věřit. Nevěřit, o to nejde. Víš, že jsou prázdní! Vaše psycha budou číkat prázdnější a taky psycha vašich dětí. Vy přestanete varovat. Takhle zvítězí páni vždycky. A tahle fabrika, ze které vyhlásil jen bídu a síly, bude poskytovat čím dál větší bohatství a volnost. Fabrika přece není naše.